krásná show, krásný stromek, úžasný trhy. Jsem nadšená. Je tady trošku chybí trdelník, který tady byl každý rok. Pěkný, pěkný, já jsem jí moc ty dárky světelný. A punč. Tisícovky lidí na brněnské náměstí Svobody nalákalo nejenom rozsvícení vánočního stromečku, ale koncerty, jídlo a svařák, na který si vy taky musíte zajít. Promuny TV, Petr Uhlíř, Tomáš Rivňák a Anastasia Kryušenko.